Vaše tělo má několik úžasných cest, které používá, aby zůstalo zdravé a reagovalo na výzvy. Co kdybych vám teď řekl, že můžete svému tělu poskytnout další nástroje na podporu přirozeného procesu obnovy těla? Pomáhat tělu v jeho schopnosti adaptovat se na změny pozitivním způsobem. Kdy a kde je to potřeba? Část toho, jak to děláme, je prostřednictvím signálů a nutriční podpory, které vysíláme do buněk našeho těla. Ve skutečnosti věda ukazuje, že nutriční faktory jsou schopny příznivě ovlivnit úžasné obnovující buňky v našem těle, známé jako kmenové buňky. Kmenové buňky jsou hlavními buňkami těla. V podstatě poskytují cestu, ze které lze vytvářet nové specializované buňky. Čím lepší jsou naše signály a podpora těchto kmenových buněk a jejich okolních procesů, tím více příležitostí máme pozitivním způsobem ovlivnit naše zdraví. Vidíte, že vaše tělo používá kmenové buňky k tomu, aby se samo opravilo, protože se starší části opotřebovávají nebo se podporují ve zdravotních problémech. Takže, jak si dokážete představit, jsou zásadní pro boj s účinky stárnutí. Ale je tu problém. Samotné stárnutí, znečištění a zdravotní problémy mohou negativně ovlivnit naše přirozené signály, které pomáhají řídit produkci kmenových buněk. A jejich populace s přibývajícím věkem klesá, což přispívá k procesu stárnutí. Celkově strom zdraví začíná slábnout a vadnout. A proto jsme vytvořili Stem Renew. Stem Renew od NHT Global je průlomový produkt navržený tak, aby napomáhal přirozeným regeneračním procesům vašeho těla hned od začátku a dodal mu další signální molekuly a nutriční faktory pro podporu odolnosti. A má jako součást své receptury pozoruhodný extrakt z ptačích vajec. Používáme extrakt z ptačích vajec z oplodněných inkubovaných slepičích vajec z volného výběhu, protože je to specializovaný zdroj preembryonálních signálních molekul. Do receptury pak přidáme vaječný extrakt vědecky podložené fitonutrientní složky, u kterých výzkum prokázal, že podporují vitalitu těla. Patří mezi ně složky získané ze zeleného čaje, aloe vera, organického kořene maka z Peru, ficoidinu z moře a dokonce i červených hroznů z Francie, abychom jmenovali alespoň některé. Společně to vytváří silný koktejl pro omlazení. A výsledky? Podpora drah obnovy a odolnosti organismu, zlepšení občasné nespavosti a hlubší, klidnější spánek, rychlejší zotavení ze stresu, podpora metabolismu a imunity, více energie a vytrvalosti. Vyšlete správné signály a v těle se budou dít správné věci. To vše tím, že poskytuje tělu podporu živin pro signalizaci zdravých buněk. To je skutečně významný krok v obnově vědy a techniky. Jak stárneme, všichni hledáme nové způsoby, jak podpořit odolnost a můžeme to dělat holisticky prostřednictvím každodenního používání Stem Renew, další zdravotní inovace na podporu stromu zdraví vašeho těla.